Dobrý den, děkuji za přivítání a za pozvání. Dovolte, abych se představila. Jsem tu v zastoupení naší společnosti Nexpro Communication, která už je na trhu více nebo téměř 20 let a specializuje se na korporátní poradenství Market Intelligence, zejména v oblastech krizového poradenství, ICT development a tak dále, ale v poslední 3 roky se velmi intenzivně věnujeme transferu technologií a aplikací průmyslového blockchainu. Proto vám dneska, nebo je mým cílem, je vám dneska představit naše projekty, které se zejména týkají ověření původu dokumentu a technologického procesu prostřednictvím blockchainové technologie. Podívám se na to ale trošku ze široka, abych vám přiblížila, kam ty naše projekty směřují a že jdou v souladu se současnou legislativou. Když se podíváme na důležitost ověření původu dokumentu, tak kde je důležitost ověření toho původu dokumentu, tak to je v podstatě ve státní správě a je to dokonce dané zákonem. Takže dalo by se říct, že když jsme scháněli nebo zjišťovali potenciální klienty, kteří by mohli využít tuhletu technologii, tak se nabízela ta, která ze zákona musí pracovat s dokumenty. Bohužel, vždycky se nám na jednání dostalo odpovědi, že že nemají oporu, blockchainová technologie jako taková nemá oporu v zákoně. Takže jsme se poradili s renomovanou právní kanceláří a ta nám řekla, no ale blockchainová technologie, to, co ona umí, tak to už v zákoně je přímo definováno. A je to konkrétně zákon 499, paragraf 3, odstavec 5, který ukládá státní správě, ale nejenom státní správy, jsou to politické strany, jsou to nadace, jsou to nemocnice, jsou to v podstatě je to celá řada institucí, která musí ze zákona spravovat své digitální dokumenty. A tady je přesně ten odstavec popsán a on v podstatě říká, že dokumenty musíme zajistit jejich původ, musíme zajistit jejich obsah tak, aby se neporušil a musíme správně spravovat metadata a zachytit je v čase. Tak tohle to přesně jedním slovem blockchainová technologie umí. A když ještě k tomu se podíváme na předpis 261, který upravuje téměř 169 zákonů a ty vedou k digitalizaci státní správy, tak opravdu je na čase s tou blockchainovou technologií počítat, začít s ní pracovat a najít místa, kde ji využít. Přiblížila se vám tu legislativu z oblasti českého práva. Nicméně pojďme se ještě podívat, jak to funguje v Evropě. A v Evropské unii už v roce 2019 vzniklo Evropské blockchainové partnerství. Jsou tam státy Evropské unie plus Švédsko, Lichtenštejnsko a ty už vytvořili blockchainovou síť, vytváří infrastrukturu, která bude
v souladu s nařízeními evropskými a i z pohledu práva a tak dále. Tato síť ještě není ve 100% provozu, nicméně už se na ní testují nějaké use casey a co to pro nás bude znamenat. Tahle ta síť je vytvořená z toho důvodu, aby důležité data o vás byla velmi jednoduše ověřitelná napříč Evropskou unii. To znamená, že tam budete mít možnost, bude evropská peněženka a v ní můžete ukládat diplomy, důležité dokumenty nebo i pojištění, jaké máte a tak dále. Bude to v podstatě peněženka, která i souvisí s eIDAS 2.0, jestli někdo máte informace o jak funguje ověření identity a jaké náležitosti jsou k tomu potřeba, tak v podstatě za 2 roky nebo do 5 let všechny členské státy Evropské unie budou muset vytvořit pro občany možnost uložení své identity do vlastně peněženky v elektronické podobě. To znamená, že vlastně i Evropa směřuje k využívání blockchainové technologie, protože si uvědomuje určitě její výhody. Tady jsem jenom vám tady nakopírovala prohlášení Marie Gabriel, eurokomisařky pro digitalizaci, která v podstatě říká, že všechny veřejné služby budou používat blockchainovou technologii. Tak a to, když se na to podíváme, a ještě teda bych chtěla říct, že všechny naše projekty, aplikace, které vám teď představím, tak jsou postavené na blockchainové síti EllaChain, protože je to nejbezpečnější síť a má ISO, jak už tady zmiňovala Věra Šmídová, a bude velmi jednoduché integrovat ELLu s tou evropskou blockchainovou sítí. Jeden z našich prvních projektů, který už je odpilotovaný, funguje, má praktické už využití, tak je DiplomaChain, což je aplikace, která ukládá doklady o vzdělání do blockchainové technologie. Ale nejenom diplomy nebo jakékoliv další certifikáty, ale i k tomu se dostanu na tom dalším slajdu. Teď ještě vám ukážu, jaký je princip DiplomaChainu, jak funguje. Já se s dovolením napiju, já se přiznám, že mi trošku vysychá v krku. Vzdělávací instituce dostane přístup do aplikace DiplomaChain a ta si zvolí svého vkladatele, ověřovatele. Vkladatel většinou bývá administrativní pracovník. Ověřovatel je garant toho programu. A jednoduše přes klientskou zónu vloží ten diplom do DiplomaChainu. Ten diplom si neukládá jako takový, ale vytvoří se jeho otisk a ten otisk se až poté uloží do blockchainu, do ELLy. Ověření toho diplomu je velmi snadné. Z druhé strany, když někdo z třetí strany si chce ověřit, že ten diplom je pravý, tak jenom přes webové rozhraní velmi jednoduše přetáhne diplom nebo v elektronické podobě a přepíše se do otisku a
jenom zkontroluje s tou blockchainovou sítí, zdali už v ní existuje, anebo ne. A to ověření, jak je velmi snadné a může fungovat vlastně na celém světě kdekoliv. Další využití aplikace DiplomaChain je v rámci výstupů výzkumných prací, protože se dost často stává, že spoustu výzkumníků, kteří pracují na svém bádání, tak se bojí sdílet v rámci třeba mezifakultního sdílení svých výsledků nebo mezi univerzitního, protože se bojí, že přijdou o to autorství. Blockchainová DiplomaChain dokáže samozřejmě tohle ukládat i v průběhu toho výzkumu a zachytit autorství po dobu celého toho procesu. A tím vznikne i velmi rychle třeba předávání informací a k rychlejším inovacím. Další z našich projektů, které už jsou před finalizací, tak je ze společností Gordic. Společnost Gordic je největším, bych řekla, implementátorem spisové služby a ve spolupráci s ní jsme vytvořili blockchainový modul, který bude součástí jejich služeb, a které povedou právě k transparentní administrativě. Můžou se tam zadávat jakékoliv auditní zprávy nebo výběrová řízení a tak dále. Vede to určitě k větší transparentnosti státní správy a spisové služby. Další z našich projektů se týká blockchainového modulu, který vyvíjíme společně s firmou T-Mobile. T-Mobile není jenom operátorem, ale je i správcem a z různých informačních systémů a v současné chvíli pracujeme na vývoji blockchainového modulu, který se bude využívat v automobilovém průmyslu a to zejména z toho důvodu, že z důvodu bezpečnosti, protože se musí archivovat zprávy z výroby minimálně po dobu 10 let a to, když máte různé podpisy elektronické, tak ty po 3 letech vyprchají anebo se musí obnovit. To znamená, že blockchain má tu výhodu, že jakmile jednou podepíšete, ověříte digitální dokument, tak vám to vydrží na věky a nemusíte už ho nikdy znovu potvrzovat, autorizovat a tak dále. Na závěr bych ráda řekla, že blockchainová technologie jako taková vždycky vede při implementaci ke snížení uhlíkové stopy. Jak už to může být třeba snížení počtu papírových kopií nebo nahrazení právě nějakého procesu, díky kterému už jsou ty další následující zbytečné. Takže z pohledu třeba národního plánu pro digitalizaci, tak určitě, když ve svých projektech budete počítat i s blockchainem, tak si můžete být 100% jistí, že snížíte uhlíkovou stopu. Děkuji za pozornost.